Dobré dopoledne, dámy a pánové. Můj příspěvek se nazývá Trendy digitálního vzdělávání a já jsem se v něm pokusil připravit popsat takové edukační okénko pro vás, popsat, které ty trendy teďkon v digitálním vzdělávání ve školách rezonují a které musíte, možná i chcete, řešit. Ty trendy tam vidíte teď vypsané, doufám, že to přečtete. Dlouho jsem přemýšlel, jestli tam trend zvyšujících se nerovností mám uvést. Nakonec jsem ho zahrnul do toho posledního trendu a vlastně jsem rád, že pan školní inspektor tady tu svoji první část té prezentace vlastně tomuto trendu, nebo nevím, jestli trendu, ale tomuto, a je to trend, tomuto trendu vlastně věnoval, protože ty technologie mají velký potenciál, nebo aspoň se to o nich říká, ty nerovnosti snižovat. V praxi je tomu ale zpravidla přesně naopak. Takže budu hovořit o nějakých trendech a zároveň je to taková malá upoutávka na tu odpolední sekci digitálního vzdělávání, kde o některých z nich budeme hovořit podrobněji s odborníky. Zároveň platí, že většina těchto, nebo tyto trendy mají dohromady společné to, že vlastně přehodnocujeme v nich to nejen to, co se učíme, ale i to, jakým způsobem se to učíme. První trend je trend, který vlastně není spojený přímo s dětmi v základních a středních školách, ale pokusím se podívat se vlastně do toho vzdělávání dospělých, do toho trhu práce, protože to je pro nás samozřejmě z určitého pohledu důležité. A ještě teď si uvědomuji, že musím říct, že vlastně všechny obrázky, které tady jsou, jsou vygenerovány umělou inteligencí. Global Sentiment Survey je výzkum, který každý rok vlastně zveřejňuje, jaké trendy ve vzdělávání ovlivňují vlastně trh práce, respektive které trendy ovlivňují vzdělávání na trhu práce. A ten poslední pro tento školní rok, když se podíváme na ty první 3-4, vidíte reskilling and upskilling, to já se k tomu v dalším snímku na to zaměřím, umělá inteligence, řízení talent managementu a learning analytics, čili analýza výukových výsledků. To nejsou trendy, které by jsme neznali v tom vzdělávání na základních a středních školách. Co mne zaujalo, je tato studie Světového ekonomického fóra, která hovoří o tom, na tom snímku vlevo, že 44% dovedností, které průměrně, které vlastně dneska lidé mají, se během následujících 5 let změní, promění. Jinými slovy, pokud se nebudeme vzdělávat, tak nám bude víc než polovina těch dovedností, které samozřejmě budou nahrazeny jinými, vlastně chybět. S tím souvisí právě ty pojmy upskilling a reskilling. Já je tady se pokusím stručně vysvětlit, vy asi znáte. Upskilling je vzdělávání vlastně v tom našem oboru, ve kterém působíme na tom pracovním trhu, takže například v práci učitele je to ten systém dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků, když se jde učitel vzdělávat v tom, aby vedl lépe tu heterogenní třídu například. Reskilling je takové vzdělávání, které vlastně umožňuje přechod do jiné pracovní pozice, do jiného segmentu trhu, prostě změníte práci a jdete dělat něco jiného. V případě školství bychom to možná mohli připorovnat k té DPS, doplňkové pedagogické studium, kdy vlastně ta otevírá možnost pro lidi, kteří nevystudovali původně fakultu připravující učitele, ale mají vysokoškolské vzdělávání a chtějí dál pracovat ve školství. Nebo rozhodnou se v nějakém kariérním pro kariérní změnu a jdou do školství. Takže to jsou důležité pojmy, o kterých se hovoří v vzdělávání dospělých. Pojďme teď na to, jaké mají digitální technologie dopady na vzdělávání ve školách. Informatické myšlení. Mně se hodně líbí tady tenhle obrázek, který vlastně vysvětluje, co toto informatické myšlení je. Jsou tam takové 4 hlavní koncepty. Dekompozice, to je, když potřebujeme jeden problém, který je složitý řešit, tak ho rozdělíme na několik menších. Vlevo je abstrakce, to je, když se na ten problém podíváme jinýma očima, vlastně z jiného pohledu, nebo by se dalo říct, že je to vlastně, u algoritmu se to jmenuje hromadnost, když řešíme nějaký problém, který, ale vlastně ten postup, který vymyslíme, tak ten pak jsme schopni aplikovat na větší množství stejné kategorie problémů. Rozpoznávání vzorů, to je to vpravo nahoře, na to je extrémně dobrá ta umělá inteligence a návrh algoritmů, algoritmizace programování, čili chápat, jak sestavovat jeden krok za druhým. Informatické myšlení je trend, který vlastně prošel vyspělými státy celého světa a vlastně v podstatě všechny ho zahrnuli do svých kurikul pro základní i střední vzdělávání.
My jsme to již zrealizovali také, a to díky té revizi RVP pro základní vzdělávání i pro ta gymnázia a teď i střední odborné vzdělávání. To se vlastně projevilo tak, že vytvořila se nová vzdělávací oblast informatika, která tam předtím nebyla, respektive byla, ale jmenovala se informační a komunikační technologie, která má právě tady ty čtyři vlevo uvedené tematické celky. A hlavně se projevila, protože to už není jenom o učitelích informatiky, novou klíčovou digitální kompetencí, která by vlastně se měla projevat ve všech předmětech ve školách a měli by tu digitální kompetenci u žáků rozvíjet ve svých předmětech všichni učitelé. Tady jsou konkrétní formulace, které ji tam nějakým způsobem uvádějí. Takže informatické myšlení jsme ten trend jsme zahrnuli do revize RVP s tím, že v těch velkých revizích, o kterých tady mluvil pan ministr, se očekává, že se i ta oblast tady těch problematiky nové informatiky a klíčových digitálních kompetencí může proměnit, a to zejména pod vlivem zase těch dalších fenomenů, trendů, které tu jsou, jako je umělá inteligence. Národní pedagogický institut pro podporu právě zavádění tady těch nových vzdělávacích programů má velmi, velmi intenzivní, je mi jasný, že tohle nepřečtete, nicméně najdete to na adrese, která je tam vlevo dole uvedená, můžete si stáhnout ten plakát a tam je velká nabídka velmi pestrých a různorodých způsobů podpory škol, od prezenčních seminářů, online seminářů, e-learningu, vzdělávání přímo zboroven, máme tam možnost pro každou školu objednat IT guru nebo krajského ICT metodika, který vám pomůže ten první s infrastrukturou ve škole, druhý s tím, jak vzdělávat učitele v této oblasti a jak vlastně to zaintegrovat do školního vzdělávacího programu. A těch podpor je tam ještě celá řada. AI neboli umělá inteligence. Tady ten bonbon se mi velmi líbí. Rok 2023 byl nejrychlejší desetiletí dosavadního vývoje umělé inteligence. Dobře popisuje, co vlastně ta umělá inteligence, jaké jsou její průvodní znaky. Je extrémně rychlá a mění životy tak, že si to možná ještě ani neuvědujeme, ale už je v našem okolí mění. Ono možná není tak důležité to, co se udělalo za ten vzdělávací pokrok dodnes, ale jaký ten vzdělávací pokrok se udělá ode dneška do budoucna a jak na to budeme reagovat. Ten pojem umělá inteligence je dost nevhodný. Spousta lidí, jako už jenom ten název, jako je zavádějící. Za prvé to slovo inteligence máme spjaté obecně prostě s něčím, co mají živočichové, zejména teda lidé. A u těch strojů to je prostě jaksi nepatřičné. Asi vhodnější by bylo tomu říkat nějak jinak. Strojové učení, ale strojové učení je jenom jedna oblast té umělé inteligence, možná umělá strojová inteligence. Každopádně ten název prostě do určité míry determinuje to, jak o tom hovoříme a co si o tom myslíme, což za chvilku ukážu nějaký výzkum. V zjednodušené formě to, co teď jako rezonuje, je ta generativní umělá inteligence, a to je vlastně Marťan, jo, nějaký Marťan prostě z vesmíru, který k nám přistál a který zná ta slova, kterými hovoříme, ale vůbec nerozumí těm významům. A to je potřeba si neustále připomínat. Někteří odborníci tvrdí, že se jedná o takovou disruptivní inovaci, neboli inovaci, která mění celý ten segment toho oboru, jako byl nástup chytrých telefonů, díky kterým jsme neustále pořád od té doby připojeni a online, jako byl nástup sociálních sítí, díky kterým jsme propojeni s tím, kým chceme, a díky čemu se zvedla obrovsky možnost manipulací a dezinformací. Takže možná ten nástup AI je jedna z řad, nebo další vrchol toho, co bude později v učebnicích takto vnímáno. Rozhodně můžeme už dnes říct, že je explozivní. Tohle jsou tři, respektive čtyři nejznámější chatboty, čili ty nástroje pro komunikaci, konverzaci s tou umělou inteligencí, čili teď mluvím zejména o té generativní, která vytváří texty, obrázky, videa, hudbu. Výhoda je, že vlastně ty tři, kromě toho druhého, jsou pro školy zdarma. Dneska už je to zase komplikovanější, protože jsou pod různými licencemi, nicméně ten přístup k ním není úplně jako podmíněn nějakým placením. Samozřejmě musíte mít účet u všech z nich, ale na to jsme asi dneska na internetu zvyklí.
Co je důležité, je, a je potřeba to neustále si jako zvědomovat, že tyhle systémy nejsou založeny na nějakých znalostech, na té inteligenci, na tom pochopení toho fenoménu. Oni jsou založeny na principu předvídání a pravděpodobnosti. Čili všechno, co vlastně nám dají jako výsledek, je potřeba kriticky přehodnocovat. Skvělý příklad využití ve vzdělávání, a budeme jich slýchat čím dál více, je tady odpovědné občanství CZ. Odpoledne budeme mít v panelu jednoho z protagonistů, Honzu Tyla, který za tím projektem stojí. Oni vlastně nechali tu umělou inteligenci přečíst všechny knihy Václava Havla, včetně korespondence, dopisů a jeho proslovů. No a teďkon mají studenti a ty školy, které tam učitelé přihlásí do toho projektu, možnost vlastně se Václav Havel na cokoliv ptát, a on jim odpovídá, jako by to byl Václav Havel. Takže se s tím dá velmi dobře, jsou to vlastně takzvaní digitální filozofové projekt. Tady jsem dělal výzkum to je silné slovo, nějaký průzkum toho, jak učitelé vnímají právě tu generativní nebo obecně umělou inteligenci. Takže vidíte, tady to je jako velmi malý vzorek, nějakých 80 reakcí tam bylo. Zvědavost, strach, úžas, obava, pomoc. Nejlépe nám to shrne odpoledne pan profesor Kamil Kopecký, který na to dělal výzkum a teď ho myslím před pár týdny zveřejnili na Univerzitě Palackého v Olomouci ve spolupráci s Microsoftem. A tam je spousta zajímavých informací. Mě z toho zaujalo to, co jsem tady dole uvedl, že 35 pedagogů z té umělé inteligence má strach, ale obdobné číslo 31 obavy nemá. Takže jsme rozpolceni, uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet. Možná k tomu, aby jsme z toho měli menší strach, může přispět takový slovníček. Já jsem tady vpravo uvedl klíčové pojmy, které pro pochopení toho, jak ta umělá inteligence generativní funguje, napsal článek do řízení školy, teď to vyšlo v tom říjnovém číslu, takže vřele doporučuji svůj článek, ale to není tak důležité. Důležité je, že bez znalosti těch pojmů, aspoň té, co jsou v té horní části, se jaksi bude obtížně učitelům vlastně chápat ten jev a jaké to má pak dopady na to chování těch dětí, protože ty samozřejmě jsou v tomhle opravdu jenom o krůček před námi, no. Možná, jo. Ten potenciál umělé inteligence je obrovský. Já jsem se to snažil tady vytáhnout ty, které jsou nejčastěji zmiňovány. Samozřejmě mi s tím pomáhla umělá inteligence. Takže určitě je to ta personalizace nebo individualizace výuky podle tempa a schopností každého žáka. Zároveň je potřeba si uvědomit, že tento příslib nám vlastně digitální technologie dávají od začátku, co je používáme, čili individualizovat tu výuku. A přesto k tomu vlastně nastává tenhle fakt jako velmi málo. Takže dokonce dnes si nemyslím ani, že tady jsou systémy, které by to přímo v českých školách, v českém jazyce umožňovaly, ale víme, že se na nějakých pracuje a tím, že se ta výuka čím dál víc digitalizuje, tak bez pochyby k tomu brzy dojde. Určitě je to poskytování zpětné vazby, které zase může být integrováno v nějakém systému, anebo prostě to ty děti mohou používat sami. Tvorba vzdělávacího obsahu, známe mnoho čelních učitelů, kteří si své hodiny dneska nechávají vygenerovat tou umělou inteligencí, ale samozřejmě vždycky to pak upravují podle toho svého záměru, pedagogického cíle, který je klíčový. Ověřování vědomostí inteligence dovede dělat skutečně jako neuvěřitelné výstupy a dovede dokonce i jako kontrolovat, jestli žáci, když odpovídají plynně česky, jestli to dovede to nejenom teda vyhodnotit a podle některých výzkumů dokonce objektivněji než učitel, ale zároveň dovede dát zpětnou vazbu tomu žákovi. No a samozřejmě takové technooptimistické proklamace říkají, že by tyhle činnosti mohly převzít roboti a učitelé by se mohli více věnovat těm jednotlivým dětem. Národní pedagogický institut v tom přípravném týdnu k tomu vydal doporučení. Je tam 7 takových oblastí, co je vhodné zase z praxe těch učitelů, kteří už to zkoušejí vlastně ve školách realizovat, jak se k tomu postavit. První to doporučení vzít to vlastně v potaz, to je důležité, nezakazovat to a priori. Ta doporučení mají 4, jsou to 4 sady těch doporučení. Jedno je pro žáky, druhé pro učitele, pro vedení škol a pro rodiče je ke stažení. Je o to velký zájem a teď přemýšlíme o nějakém navazujícím dokumentu ke všem těm aktivitám, co proto děláme, kde bychom ještě více těm vlastně... Tam je problém, že ten fenomén se neustále vyvíjí, takže to, co včera bylo publikováno, už je prostě zastaralé. Tak, to byl fenomén
fenomén umělé inteligence, čili závěr z umělé inteligence nezakazovat, ale vzít v potaz. Prostě to řešit. Další, dlouho jsem přemýšlel, jestli rozšířenou, respektive virtuální realitu, případně metaverse, zde zmínit. Myslím si, že ano, já jsem očekával, že to bude právě ten fenomén letošního roku, ale umělá inteligence převálcovala úplně všechno. Tenhle obrázek, který jenom mám potřebu tady jako akademik zmínit, ona ta umělá inteligence, virtuální realita se dneska vlastně skládá z několika typů těch realit. Ta virtuální je ta úplně vpravo, to je to VR, kde opravdu jako jsme v nějakém simulovaném prostředí, typicky počítačových her. Naopak ta vlevo, ta rozšířená realita, to asi všichni znáte třeba z Google Map nebo Seznam mapy, když se dáte Street View a pohybujete se vlastně, vidíte na tom displeji prostředí, kde jsou reálie fyzického světa a do toho jsou nějaké popisy, nějaký prvek toho virtuálního, třeba název té ulice, tak to je rozšířená realita. A pak existuje mixovaná realita, což je takový mix těchto dvou pojmů, nebo smíšená se tomu česky někdy říká, kdy vlastně ty prvky spolu nějakým způsobem interagují. Softwary na všechny tyto typy jsou vlastně pro školy k dispozici a používají se. Myslím, že to mám tady na dalším snímku, na tom příštím. Já jsem tady navštívil tohle teda starší snímek, asi 3 roky, jak používají virtuální třídu na Pedagogické fakultě Západočeské univerzity v Plzni. A tam je zajímavé, vlastně tady vepředu to nevidíte, ale tam vpravo jako sedí studenti učitelství a tam vlevo vzadu je jeden konkrétní student, který vlastně interaguje s těmi avatary těch žáků, kteří jsou tady takhle. Jo, a ty mu dělají různou neplechu, samozřejmě na ní mají reagovat, ale občas tam třeba hodí nějaký papír a on na to musí reagovat. Takže to vlastně tohle konkrétně je nějaký příklad, jak se dá zkoušet bez dětí, jak učit děti. Může to připadat vám jako podivné, ale přesně tímto směrem ta rozšířená a virtuální realita jde. Musíte na to mít ten headset a možná ještě je dobré říct, že vlastně tady ten segment se často nazývá imerzivní interaktivní technologie. Jo? To imerzivní je od toho, že jste do toho zcela pohlceni, že vás to ponoření. Jo? Mimo jiné, protože přes ty brýle vlastně nic jiného nevidíte. I když to taky není pravda, protože ty nové některé brýle, tady právě třeba tady dole vlevo, tam je obrovská soutěž těch výrobců, tak ty už umožňují, že vlastně můžete vidět i ven, když na vás někdo promluví, tak najednou vidíte toho člověka, co před vámi je. Tady jsou zase příklady toho využití, různé simulace, virtuální prohlídky, nácvik dovedností, hodně to používají technické školy, lékařské školy, autoškola, tam se to asi očekává, jazykové vzdělávání, interaktivní učebnice. Jo, možná jsem tady vpravo dole, to je takové virtuální prostředí na pořádání konferencí. Jo? My to v NPI v různých prostředích zkoušíme a vlastně všichni jsme zažili COVID, takže víme, že mohou být konference různého hybridního způsobu, tak mohou být i vlastně zcela v 3D prostředí. Tohle je to metaverzum, které vlastně stále se nekoná, jak říkám, AI ho převálcovala, ale je dobré ten fenomén o něm jako mít ho na zřeteli. Je to nějaká nová verze internetu s významně sociálně vyšší schopností propojovat lidi. Víme, jaké v současné době dělají sociální sítě problémy společnosti. Uvidíme, co přinese tohle. Každopádně je dost pravděpodobné, že až se to stane, až ten hardware bude dostatečně výkonný, tak to bude mít zásadní dopady na to, jak žijeme. Tak, předposlední trend je gamifikace a hry ve vzdělávání. To jsou totiž dva fenomény. Gamifikace je používání neherních prvků v herním prostředí. Herních prvků v neherním prostředí samozřejmě. A my to asi známe nejspíš třeba z marketingu, kde se to hodně používá, ale ono se to používá samozřejmě i ve vzdělávání. Těmi prvky v tom vzdělávání můžou být různé levely, žebříčky, odznaky, ten avatar, můžete ho vylepšovat a tak dále. Tím principem je motivovat a odměnit ty účastníky za účast, za spolupráci. Takovým příkladem je třeba Duolingo, které asi znáte pro výuku jazyků. Jiným fenoménem jsou hry ve vzdělávání. Oni se ty fenomény dost často jako pletou, nebo i někdy úmyslně pletou. To je v angličtině, se tomu říká game-based learning, to vůbec nemusí být jenom počítačové hry, ale tady samozřejmě tím, že počítám, že je to blok digitálního vzdělávání, tak hovoříme primárně o nich. Příkladem je třeba Minecraft, kde tím principem je prožít a praktikovat nějaké dovednosti v simulovaném nebo nějakém jiném virtuálním zpravidla prostředí.
Mimo jiné tady ta fotku, tu jsem pořídil letos na konferenci BED, kde vlastně tomu té gamifikaci byl celý v Londýně celý jeden obrovský pavilon věnován. Takže vidíte, že jako na první pohled si říkáte, co to má společného se vzděláváním. Má. A ono není důležité, jestli je to gamifikace nebo hra, ale důležité je, jak to pracuje s motivací. My známe vnější a vnitřní, s tím, že ta vnější, to typicky se projevuje tím, nebo ty prvky, to jsou ty odměny, sbírání bodů, pocit úspěchu, uznání, soutěž. Má to tu výhodu, že to má rychlý účinek, snáze je dosažitelná tímto způsobem ta motivace, je to někdy méně nákladné, ale rychle se vypotřebuje. Naopak vnitřní motivace, která je založena smysluplnosti, autonomii toho člověka, svobodné volbě, překonávání vlastních výzev, které si sám stanovím, tak ta má pomalejší nástup, ale trvá déle, je méně manipulativní, ale u někoho je méně účinná. A je dobré si tedy uvědomit, když hovoříme o gamifikaci, oboje totiž do vzdělávání nejspíš patří, ale nenechat se jenom jako tím trendem, že tenhle program, který chcete koupit pro školu, je založen na gamifikaci, ale podívat se na to, s jakou z těch motivací pracuje. Dumy jako překonaný koncept. Digitální učební materiály všichni asi znáte, byli jste v minulosti zkonfrontováni s těmi, s tvorbou těch dumů. Já jsem tady, mám tady dva grafy, za posledních ten graf je od roku 2010, návštěvnost toho metodického portálu rvp.cz, kde vidíte, že na ty články odborné tam přibližně chodí 5000 přístupů denně. Vidíte, že ten trend se změnil prostě v covidu, tak jako covid ovlivnil všechno ostatní, ale v podstatě ten trend je stagnující, nemění se, je o to pořád zájem. Oproti tomu na ty digitální učební materiály, které byly uvedeny někdy v roce 2007 a někdy v roce 2010, jako kulminoval největší zájem, tak ten trend je sestupující. Tam chodí další v plus minus 5000 uživatelů, dneska už to ale přibližně 3. Takže ten zájem je nižší. Tohle jsou takové příklady těch materiálů, které si pod tím představíme. Prezentace, pracovní listy. Nejvyšší kontrolní úřad, když kontroloval digitální vzdělávání, tak vlastně dělal statistiku, ptal se učitelů a z toho vyšlo, že nejvíc jsou poptávaná videa, prezentace a právě pracovní listy mezi učiteli. Jenže tento koncept je trochu oldschoolový. Moderní digitální vzdělávací zdroje, aspoň tak, jak to dáme v zahraničí, jsou typicky dneska aplikace, které jsou dostupné online z jakéhokoliv zařízení, z chytrého telefonu, z tabletu, z notebooku. Průběžně je ten producent aktualizuje, což teda je pro učitele nightmare, protože se mu to mění pod rukama. Často jsou pod komerční licencí, nebo my to známe často, to freemium, že jako první vstup je zdarma, nebo základní vstup je zdarma, ale pak si musíte, nebo jste nuceni si kupovat nějaká rozšíření. No a zásadní rozdíl proti těm předchozím je, že významně podporují interakci těch uživatelů, a to jak žáků, učitelů nebo odborníků zvenku. Mám tady příklady Socrative, Thinklink, Kahoot, Quizlet. To jsou většinou takzvané prázdné aplikace, jak říkala jedna učitelka na nějakém semináři. Tam vlastně ten obsah si nahrává učitel, si ho tam vkládá. Ale třeba ta Kánova škola, to Come and Go, to je podle mě hodno zřetele, to je vlastně právě používání umělé inteligence v nějakém komplexním systému, které vlastně může absolvovat ten žák sám i s pomocí učitele. No a poslední trend, který tady mám, já jsem ho nazval rezidua pandemie a jak jsem mi říkal na začátku, vlastně do jisté míry navazuje na ty nerovnosti. Je to trend, který já jsem si ho nazval jako návrat k člověku, k podstatě člověka, možná trochu vraťme se zpátky k tomu, co je podstata toho vzdělávání a toho lidství, protože ty technologie mohou být, když jsou špatně využívány, dehumanizující, jestli tak jde říct. Riziko nerovností, duševní zdraví, well-being, odolnost, resilience, heterogenní třída, známe nové termíny snowflake generace nebo woke kultura dětí, které prostě nechtějí, probudili se jakoby a nechtějí žít ten život, který jsme tady žili my, třeba v důsledku klimatické změny. To jsou témata, která teď jsou v mediálním kurzu významně podporována. Všechno se to vrací k té individualizaci a k celoživotnímu učení. Technologie v tom hrají určitou roli. Já jsem se na tenhle trend, čili návrat k člověku, zeptal ChatGPT a on mi odpověděl. Tento trend je reakcí na rostoucí digitalizaci a automatizaci ve vzdělávání a zaměřuje se na to, jak zajistit, aby vzdělávání zůstalo lidské, relevantní a soucitné. Podtrhuje důležitost lidských interakcí, empatie a kreativity. Tak s těmito slovy
umělé inteligence o nás lidech, bych se s vámi rád rozloučil. Děkuji.